Zdravím všechny, já vás vítám u dalšího videa, no a já jsem si ho čerstvě z Ameriky, říkal jsem si, že tak odpočnu, chilloval jsem si tamhle na posteli a četl jsem si zprávy, co jste mi posílali mezi tím, co jsem byl pryč, no a našel jsem jednu zprávu, kterou jsem okamžitě čekal, okamžitě mi v tu chvíli bylo jasný, že na to musím natočit reakci, protože to je úplně skvost Čech skvostů a děkuji tomu člověku, co mi ji poslal, protože to je opravdu vtipný, na druhou stranu je to trošku smutný, trošku zmatený, trošku divný, ale to všechno pochopíte, ale řekl jsem si, že se s vámi musím podělit a musím natočit svoji první reakci na něco takového, protože já sám nemám rád reakční kanály, prostě český, nemám vůbec rád poškozování nějakých lidí na internetu a tak podobně. Proto tady nebudou žádný jména, žádný opravdový, já nevím, fotky nebo něco takového, protože opravdu si chci dát pozor na tohle. Ale řekl jsem si, že by byla škoda, kdybych tohle před váma ututlal, protože podle mě to opravdu stojí za to. A je to vlastně kluk, který mi psal a hraju v tom prostě roli city, prostě láska, zlomené srdce, prostě jako nenávist. A samozřejmě já, to samozřejmě chápete, já prostě, co se děje takhle špatný, v tom vždycky musím být já, protože prostě, já nevím, mě si prostě ta karma jako vybírá, ale já už tady budu zdržovat, do pohodlně se usaďte, jdeme na to a jdeme se společně pobavit, protože já myslím, že tohle stojí za to. Tak jo, první zpráva a hned to začínalo být docela seriózní a vážný, protože poslouchejte. Tak děkuji, pane Váňo. Ano, to jsem já. To, co vám pošlu, tak to psala bla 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 bla, jména říkat nebudeme, své kámošce a je to o vás a taky je to kvůli tobě. Zamračený smajlíci a červený. Když pošlete červenýho zamračeného smajlíka, tak už je jasný, že to myslíte vážně a že prostě to je opravdu serious shit, protože jsou to červený zamračený smajlíci, to už opravdu jako je vážné. Když jsem četl tohle, říkal jsem si, ty kráso, co se děje a následující pod tím je screen z konverzace, kterou teda evidentně posílala ta nešťastná holčina se zlomeným srdcem nějaké své kamarádce a je to napsaný anglicky, nevím, asi si dnešní děti prostě procvičujou angličtinu, nevím, proč je to psaný anglicky, ale evidentně to je češka, co jsem si jako zjišťoval a dělal jsem research, ale poslouchejte, já vám to přeložím, pokud neumíte anglicky, v pohodě. Je to vystřižený z kontextu, ale já myslím, že to pochopíte, jo? Poslouchejte. Ale mám naději. Já jsem tak strašně hloupá, protože moje láska mě nemiluje a zlomil mi moje srdce. Ale já dobře vím, že on mě nemiluje, ale já jeho miluji. Ale jsem velmi šťastná, když ho vidím ve své mysli. Ty cenzury, co jsou začáraný dole, to modrý, aby ví, to jsem nedělal já. Nevím, co tam je napsaný, to prostě takhle mi to ten bodec poslal. Samozřejmě jména nic takového, to jsem cenzuroval já. Ale evidentně teda ta holčina nešťastná, kterou já jsem si teda našel, se do mě zamilovala. Já ji teda bohužel nemiluji, protože jsme se nikdy neviděli a vlastně ani tu její původní zprávu jsem nikdy nemohl najít, takže nevím, tohle jsem viděl a evidentně jsem jí zlomil srdce. Abyste pochopili celou tu situaci, já jsem si tu holčinu našel, protože ten borec tady píše přesný její jméno, jaký ona má na Facebook, když jsem si ji našel, fotky vám fakt nebudu ukazovat, nechci někoho šikanovat nebo něco takového. A abyste pochopili celou tuhle situaci, té holčině bude maximálně 11-12 let, jo, abyste pochopili, co jsem to tak pochopil, jak tenhle kluk, co mi to píše, tenhle frajer, tak tomu bude podobně, jestli je to její kamarád, jo, tak jí bude podobně. A už jenom tyhle první, nebojte se, ono to pokračuje, tam několik zpráv ten borec se jako rozjel, ale už jenom tahle ta zpráva mi opravdu jako nasadila brouka dole, jsem si říkal, jasně, holka 11 let, v pohodě. Zlomil jsem jí srdce. Hergot, holka! Jak jsem mě mohl zlomit srdce? My jsme se v životě neviděli, v životě jsme si nepsali, v životě nic a se do mě zamilovala, což teda už samou o sobě nechápu. Já, podívejte se na mě, já nejsem člověk hodný zamilování, když mám 11 let, jo. Já nevím, já chápu, že family friendly, že jsem příjemný, vystupuju hezky, usmívám se, jo holky, ale ono v tom životě nebo víc, ale hlavně holka, je tě tak 11 let, chápeš, že mezi náma je 13 let rozdíl? Já už jsem skoro končil základu, když se narodila. V 11 letech holky, já chápu, že mám 11, nic proti tomu, skvělý věk, já v té době prostě já jsem byl úplně šťastný kluk, bez starostí, ale představte si, že byste chodili s novorozeněnem, jo? Mezi váma by taky by bylo rozdíl 11 let a to přece jako, to nejde. Představte si, mě kdybych šel po ulici za ruku s 11 letou holkou a říkal bych jí, jo baby, dneska večer, to bude to, ježiš, já skočím v pekle, to je hrozná, proč jsem to vůbec říkal, já mě zavřou, tohle video bude zablokovaný, takže chápete, co tím chci říct, že to jako nedává to smysl, já samozřejmě chápu, existuje druh platonické lásky, kdy prostě jste zamilovaný do někoho v televizi, já sám jsem byl zamilovaný, když jsem malej do Kristen Bell, což je herečka ze seriálu Veronica Mars, nevíte, kolik času jsme s kamarádama strávili hledáním jejich na jejich fotek, taky. Měl jsem zlomený srdce z toho, že jsme tu novou fotku nenašli, protože prostě v té době je neměla, podle mě nemá do dneška, protože to je slušná, krásná holka, byl jsem do ní zamilovaný, ale
Sakra, platonická láska, ta nemá být opětovaná a hlavně nemá tě zlomit srdce, teď přece... Jo, zlomí ti srdce holka, která s tebou úplně prostě vy, jak to říct slušně, vypeče, jo, nebo kluk, ale přece já jsem nic neudělal, já točím reakci, asi tě to zničí, ale doufám, že ne, ber to jako ponaučení, teď přece, o nic nejde, je to v pohodě, jo, je to všechno v pohodě. Jo, až budeš za pár let se tomu zasměješ, já tomu věřím, budeš svým dětem ukazovat tohle video, budeš si říkat, já stará kráva. Ale neber to tak vážně, ježišmarja, je ti 11 let, já v 11 letech já jsem, tyjo, nosil manžestrák, hrál jsem si s Beybladama tenkrát, s vojáčkama. A v životě by mě nenapadlo zlomit si, nechat si z někoho zlomit srdce. Srdce mi zlomila máma, když mi zakázala si stavit bunkr na zahradě, že jsem prostě zničil stromy a tak podobně, ale neberme to vážně a pojďme pokračovat, protože ještě to stojí. Za to. Dál samozřejmě ten je náš borec, říkáme mu frajer, nebo já nevím, nechci říkat jeho jméno. Mi tady psal další zprávu, taky alespoň napište, nechte mě. Což jako nechápu, jasně, mám jí napsat, vysvětlit, ale proč napsal nechte mě? Jakože ho já mám nechat, já jsem ani neodepsal, takže nevím, proč ho mám nechat, ale poslouchejte. Další zpráva, to se začalo rozjíždět, jo, omlouvám se. To jsem bylo to až moc přehnaný a psát jí to taky nemusíte, ale přečíst byste si to od ní mohl, předem děkuji a omlouvám se. Tu chvíli jsem si říkal, jasně, borcovi to došlo, je to v pohodě, kdyby o pár minut později nepřišla další zpráva. Ty vano, 4 červený smajlíci, samozřejmě naráží tím, že píše vano, naráží na mý příjmení, prostě na to jsem zvyklý, ale evidentně dost rychle se našla chlapeček, asi jsem mu neodepsal, nebo asi prostě mu v hlavě začalo šrotovat, že jsem ten zlej člověk a asi byste to měli poslechnout, vidíte, nejsem vhodný do zamilování, že pozor, psal dál, a ještě něco, k***a je pro tebe až moc dobrá, ty přebral jsi mi ju, ty omlouvám se, bylo asi až moc oveček, ale tady evidentně Hošánek se trošku rozvášnil, slovo jako já vím, že vy ho neslyšíte, ale vidíte ho napsaný, toho tam může být napsaný, jo, žádná cenzura v textu, to napsal on, ne já nemluvím prostě. Možná uvedli ho občas, ale to je jedno. Ale dost se rozvášnil a tohle slovo jsem ani neznal. A jelikož je mu tak 12, tak jako dnešní děti ve 12 uznají takovýhle slova. S tím jako počítám, ale přišla následující zpráva. Jdeme dál, nebudeme to zdržovat. Zase 3 zamračený červený smelíci a 3 prostě lejna. Pod tím zpráva. Ano, to jsi ho. OK, to už začalo být seriózní, protože ty jo, jako ve chvíli, kdy vám někdo takovýhle nadává, jako hashtag nebuď vůbec za klávesnicí, hashtag zlomím ti kotník, hashtag půjdu k soudu potom, protože to je jako vážný, takže v tu chvíli už jsem jako byl docela naštvaný, teda to už jsem věděl, že v tom videu ho teda jako zroustím, protože to jako následovaly 4 zmeškaný hovory hned za sebou a pod tím už jako vyloženě jako hustá zpráva, pojď si to vyřídit přes hovor, ty. Ve chvíli, kdy vám to volá člověk, který mu je evidentně 12 let, tak už jako začal jsem se bát, jo, už to bylo taky, že doma prostě stahujete žaluzie, prostě koukáte před barák, jestli tam náhodou někdo nestojí, jo, už prostě začal jsem mít strach, jo, už jsem si na telefon předvytočil 158, abych když tak jako, že jo, byl v bezpečí, ale pozor, poslední dvě zprávy, ty to zachránili, to bylo opravdu, abyste pochopili celou serióznost téhle situace, omlouvám se, někdo mi vlezl na FB, ty první zprávy, ty byly ode mě. Ale to jsem přehnal, takže tady evidentně Hošánek se to snažil zachránit, protože evidentně mu došlo, že se nechoval úplně dobře a že samozřejmě takhle si srdce své lásky té princezny, kterou on tady zmiňuje, asi nezíská a evidentně je prostě na mě naštvaný, že jsem mu ji přebral, což samozřejmě já dělám dost často. S 11 lidýma holčičkama. Jasně, zabásněte mě teď hned, ale já už jsem si říkal, že by to stačilo, říkal jsem si jasně, už to pochopil, dobrá, dám klid, ale poslední třešička na dortu lidi, beru do ruky telefon, protože jdu se podívat na svůj Instagram, protože najednou mě tam někdo začal označovat asi na 3 fotkách za sebou, já jsem si říkal sakra, co to je, a samozřejmě k ním byl velice zajímavý popisek, a se na to podívám, a tyjo, borec si kvůli mě založil Instagram, což teda respekt, asi chtěl mě oslovit, chtěl bych si to přečet, a začal přidávat moje fotky, který vytáhl prostě někde z internetu. A první fotka byla úplně nevinná, tady prostě borec, Jakub Váňa a Kanaše Vana v pohodě, jo, to ještě v pohodě, přidal v pohodě fotku, jo, nebral jsem to vážně, hned pár minut potom přidal druhou fotku a tady píše opět, to je Jakubova profilovka na FB. Ano, to je, to není, jo, to si najde každý, to je úplně easy, jo, ale podle mě tam vypadá jako
To už začalo být zase opět seriózní, asi evidentně mu zase naboural někdo další jeho Instagram, protože znáte to, jo, tak tady ty věci se dějou běžně a jako bylo to blbý, ale poslední fotka, a to mě vytočil úplně nejvíc, že to už jsem si říkal, dobře, zroustím ho ve videu, zaslouží si to. Poslední fotka s Pedrem. Pedra určitě znáte, můj jeden z mých nejlepších kamarádů, něco jako můj starší brácha, který změnil fakt můj život ve velkým, mám ho fakt rád. A tady popisek. Autista, ty vole, dva k***ce sešli na jednu místě. Tak ale hergot, já chápu, že zlomil jsem v srdce 11letý tvý kamarádce, jo, prostě, je to hrozný, je to prostě fakt v pr... Jo, je mi tý princezny líto, ale... Sakra borče, proč si budeš dopustit Pedra, teď Pedro za nic nemůže, ten srdce nikomu neláme, ten má šťastnou ženu a dvě děti. Pane bože, to jako, proč, to se mi fakt nelíbí, takže jako tímhle mě fakt naštval a bylo to tu poslední, co mi poslal, evidentně už to potom asi vzdal, protože vině jsem mu neodepsal, protože to já samozřejmě nechci, mohl bych mu zavolat a zrekti do, ale to já nemám zapotřebí, nechci mu udělat tu radost, aby potom šel do školy, byl borec za to, že Hauzo zrektil. Ne kámo, ty prostě, pouze tohle koukáš, tohle jsi fakt podělal, ale jako, já nevím, jestli prostě chápete absolutnost lítý situace, prostě opět zase, úplně zbytečná věc, nějaká holčina prostě 11 let, to prostě bude holka, která má celý život před sebou, se do mě zamilovala. Asi jako, jestli se na tohle koukáš, neber to tak vážně, pane bože, těchhle zamilovaných ještě bude, já sám, jak říkám, já jsem miloval Kristen Bell, já jsem miloval Emma Watson a v životě jsem ani ty holky neviděl naživo, jo, ty prostě přijď někdy nějakou akci, můžeme pokecat, ale jo, nic víc, jo, bacha na to, já ačkoliv jsem nezadaný, tak prostě... 11 let nebo 13 let, to je fakt rozdíl, až ti bude 20, mě bude 40, no, jako holky, aspoň 20, jo, pište mi aspoň, až nám bude 20, navíc, že jo, tady platí ten zákon 24-11, mezi tím je ta hranici 15 let, holky, já nechci skočit v pekle, já nechci být za mřížema, já opravdu vlogy z věznice točit opravdu nechci a rozhodně prostě to nepůjde, takže já jsem tímhle jenom chtěl říct, neberte tyhle, já chápu, že spousta z vás je malých a řeší možná nějaký podobný dramata, ale... Jenom poučení na závěr tohohle videa, neberte to tak vážně. Já jsem ve 12, ve 13, pomalu ještě ve 14 letech možná. Já jsem chodil do lesa s lopatou a sekerou a prostě stavil jsem si bunkry. Já nevím, jezdili jsme na kolech po vesnici, jezdili jsme sněhový koule po autech, vždycky nás potom seřvali ty týpci. A užívali jsme si ten život, takže jako na takovýhle dramata VKVčka budete mít ještě čas mnohem jako později, třeba za 10 let, věřte mi, že máte čas to ještě neřešit, jako, takže si užívejte vaše mládí a hlavně už mi nepište, že jsem zlomil srdce vašim kamarádkám, protože takovýhle věci já radši vidět nechci a vyřešte to mezi sebou. A pokud princezny, jste mladý a milujete mě, je to sakra dobrý nápad, já zase nejsem nějaký svatoušek, jak vypadám a... Hlavně ten věkový rozdíl, najděte si někoho ve vašem věku, najděte si tady borce, který prostě evidentně zastal se prostě jeho lásky a mimochodem, počkejte, já jsem zapomněl, to bude bonus na tohle, jako na konec toho videa. On přidal ještě jednu fotku na ten Instagram, na to já jsem úplně zapomněl. On přidal totiž fotku s tou princeznou, o který tady mluvíme a napsal k tomu popisek. Koukejte na mou lásku, sice spolu nechodíme, ale třeba by to vyšlo. Já ji miluju. To je hezký. Tahle ta zpráva je hezká, kdybych viděl jenom tuhle tu zprávu, tak si řeknu, je to borec, který prostě bojuje o to srdce. Já nevím, kámo, nevzdávej to, zkus prostě se chovat jinak, nebuzeruj mě, zkus se k ní chovat hezky, já nevím, kupí kytku nebo něco k narozenám, já nevím, já jsem tenkrát za náma, když jsem byl jamlý, tak jste posílali papírky s nápisem a budeš se mnou chodit za kolužkuj, ano ne, dneska už to asi funguje jinak, já vím, ale tohle nebude dobrá cesta, kámo, zkus to jinou a každopádně držím palce teda i princezně, aby se z toho zlomeného srdce dostala co nejrychlejší a snad jí tohle video pomohlo a půjde dál svým životem a... Za 20 let si na mě možná vzpomene a bude to dobrá historka pro celou její rodinu, ale já nevím, tohle mě fakt pobavilo, každopádně tohle bylo pro dnešní video všechno, já doufám, že vás to bavilo, rozumějte vidět, jak vás tyhle ty reakce baví, čas od času bych něco takového mohl natočit, protože čas od času mě někdo se mi stane něco takového, nebo mi někdo něco takového řekne, nebo napíše, takže mohli bychom takovýhle reakce dělat častěji, těším se na vaše reakce, co mi napíšete pod video, ale rozhodně lajkujte, komentujte, sdílejte. A pokud máte nějaké kamarádky, které mě milují, tak jim to sakra rychle rozmluvte, protože máte na to ještě čas, princezny, takže to nebude všechno, já vám děkuju moc a mějte se krásně, čau čau!